kapitola 0 až 20b, strana 17, cvičení 2. Přečteme si zadání. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Poslední cvičení v třetím díle Matýskovy matematiky. Tak tady už vám opravdu moc radit nebudu. Použijte dopočítadlo, nebo to dopočítejte z hlavy pěkně, když jste chytří a dobří matematici, všechno vám jde nebo když vám to nejde přímo z hlavy, dopočítejte do deseti a potom v tomto případě do devatenácti. A nebo ke sčítání zavolejte na pomoc odčítání. Puste se do práce, no a zatím naschledanou a těším se na vás u čtvrtého dílu Matýskovy matematiky.